you're sleeping, but my eyes are open wide. Something is weeping somewhere. Tohle to je naše nová deska a vlastně tohle je logo. Určitě souvisí s hudbou hodně naše změna, protože ta hudba bude, nebo ta druhá deska si myslím, že bude hodně odlišná od té první, tím, že tam používáme hodně synťáků a takových chladnějších zvuků. My jsme totiž s Toxic dřívěli hodně peří a už nebude, z něj rádi hodně chlupatý věci a ty už taky nebudou. Hodně barvy výrazný a... Tak dalo by se říct, že první deska a všechno to kolem ní byla velká pankárna, protože jsme si to dělali sami a tahali jsme věci z půdy, dávali jsme si to na tu stage a asi co jsme kde vyhrabali, tak jsme použili. Stejně tak to bylo i s kostýmama, kde jsme chodili po sekáčích a kombinovali věci z půdy se sekáčů s nějakýma novejma, tak to byl takový sběr všeho možného. Ale teď vlastně na druhou desku jsme taky zvolili úplně jiný přístup a spolupracujeme se studiem Neighbors, který už vlastně půl roku dělali na tom celém konceptu a je to od všech vizuálů, včetně webů, obalu desky až po scénu a to je skvělý, protože najednou mám pocit, že to je strašně kompaktní a baví mě i to, že ten přístup té práce je najednou jiný. Hudba se určitě změnila, protože za ty dva roky, co uběhlo od vydání první desky, tak jsme nás to vlastně objevnilo, děli se věci za ty dva roky a ta hudba samozřejmě reflektuje to, co se nám všem děje v tom našem životě. A takže tam je to hodně znát a i ta hudba bude taková chladnější, protože je tam hodně syntetických zvuků, který mají takovej zvuk hodně future. Kostýmy jsme taky nelovili po sekáči, tentokrát to dělá Martina Štěpán Dvorakovský a šilo se hodně kostýmů na míru a bude to teda tentokrát i docela hardcore s účesem, protože s Petrou Měchurovou zkoušíme věci, které musí držet na koncertech a protože Petra dělá hodně stavby a fakt jako divoký věci na té hlavě, tak já vždycky musím dávat takový testy a třeba házet hodinu hlavou, abych jako zjistila, jestli to opravdu na tom koncertě bude držet. Tak to je hodně, hodně nových věcí teď tak najednou a mě vlastně strašně baví, že spolupracujeme s velkýma profesionálama a že ta práce baví a že to opravdu funguje na bázi takový příjemný kamarádský spolupráce. Dělal Václav Jirásek a byla to strašná sranda, protože my jsme fotili přímo s těma maskama, které máme na obličeji, které bychom vlastně chtěli, aby nosili i lidi na naše koncerty a my s nimi taky budeme hrát s těma maskama. A ty masky jsou z odrazových pásek, takže když se do nich svítí, tak oni svítí. A to bylo to vypadá jako, že to fotomontáž, ale fakt jsme to měli na sobě při tom focení a dělalo to strašně dobrý efekty. A to jsme pouštěli různý kouře a tak. Dáme ten tenifín na ale za kopěr, vole. Já se věce jde.